Nejdou, víš jak. Já povím, to jsem přines stejně Jongroč kvůli mně, aby jsem se nemusel otáčet, ale na ty tak dal tále ještě jedný. Chybí očička. Chybí, nechybí. A tu jsem přišel tam do nějaký kanceláře a oni je tam měli tyhle hodiny. A jak je tam to Český Telekom, tak přesto musí mít nalepený O2. Já to koukal a tam, co to máte za hodiny, no to jsme museli přelepit. Já pan, my to máme u nás normálně. Říká, vy jste z jaký divize? Ty svině jedna. Co je to vedle? Co je to vedle? Dlouho to bylo? No, co jsi začal povídat, no? Nejsi tam si, jak jsi se napil a pak...